Paranormal Ghost Teamem se vypravíme snad na největší dominantu Plzeňského kraje. A když ne Plzeňského kraje, tak minimálně Plzeňska určitě. Nad Plzní, na hustě zalesněném kopci, v nadmořské výšce 567 metrů vévodí širokému okolí osvětlený hrad s bohatou minulostí, obohacenou o spoustu pověstí. Je vidět ze širokého okolí, od Klatovska, z dálnice až u Stříbra, z Kralovicka a samozřejmě i odjinud. Hrad Radyně, výletní cíl plzeňáků i turistů a návštěvníků zdaleka. Za 30 korun, tedy pokud jste dospělí, pokud děti, studenti, invalidé či důchodci, tak za 20 korun, se můžete podívat i dovnitř hradu na audiovizuální pohádkovou výstavu, případně vyjít pár příkrých schodů a porozhlédnout se po okolí z hradní věže, odkud se vám naskytne bezesporu nejlepší výhled na Plzeň, starý Plzenec, krajinu až po Brdy, Šumavu, Český les a takhle bychom mohli dál pokračovat. Před vstupem do hradu se nachází obrovská studna, která je zamřížovaná a na ní jsou stovky zámků, zámků lásky, které znáte z Prahy, Benátek, Paříže a spousty jiných větších měst. Pokud se však na hrad vypravíte hladoví, nezoufejte. Přímo pod hradem u parkoviště na vás čeká občerstvení a nově rekonstruovaná restaurace. Dále pak informační centrum, kde se dozvíte všechny podrobnosti o hradu a jeho historii. A když už mluvíme o historii, pojďme se na ně trochu podívat. Hrad založil před rokem 1361 Karel IV., který mu též dal od svého jména odvozený název Karlskrone. Ten se však tentokrát neujal. V husitských válkách byl hrad zastaven a koncem 15. století spustl. Jako pustý se poprvé připomíná k roku 1558. Hlavní stavbou hradu byl podobně jako na nejspíše o něco starším kašperku obdélný palác, srostlý na kratších stranách se dvěma obytnými věžemi. Jedna z nich, doposud dobře dochovaná, byla čtverhraná a druhá polookrouhlá. Hlavní obytné plochostropé prostory se nacházely v prvém a druhém patře a v jejich sestavě nalézáme i dvě roubené komory. Horní úrovně obou věží spojovala chodbička v konstrukci krovu. Skalnatý vrchol kopce neumožňoval stavbu pravidelného opevnění okolo paláce s věžemi. Před čtverhranou věží ležel nevelký, hradbou opevněný čtverhraný dvorek s cisternou a dnes zaniklou zástavbou. Do paláce se z něho vcházelo po můstku na pilířích přistavěný k jeho boku. Tento vnitřní hrad obíhalo ještě vnější opevnění, do jehož hradby byly zapojeny zřejmě hospodářské budovy. Parkán na čelní straně s jednou podkovovitou a snad jednou dvojbokou baštou může být mladším doplňkem. Okružní příkop, který obíhá téměř celou dispozici, lemoval val. Na něm v místě vstupu stála prvá brána, do níž se vcházelo přes další krátký příkop. Řešení paláce s věžemi silně připomíná hrad Kašperk, který však má obě věže čtverhrané. V obou těchto stavbách vyvrcholily tendence ke srůstání obytné věže s palácem, typické pro prvou polovinu 14. století, vznikem zcela pravidelného charakteristického stavebního útvaru, který volně stál v obvodovém opevnění. Jeho pohodlné a reprezentativní podobě byla věnována velká pozornost, zatímco opevnění zůstává pasivní. Hrad od začátku obývali čeští králové, po nich Šternberkové, Kokořovci z Kokořova, Černínové z Chudenic a Valštejnové. Od roku 1920 hrad vlastní město Starý Plzenec. Z někdejšího královského hradu dnes stojí obvodové zdi paláce s oběma věžemi. Hranolová věž je zastřešena a byla upravena na rozhlednu. Je na ní umístěn vysílač českých radiokomunikací. Z ostatních částí hradu se dochovaly dvě hluboké cisterny, základy hradeb a hluboký příkop. Ale pojďme teď o kousek dál, kde se projdeme naučnou stezkou a dojdeme po ní až k nové vyhlídce na skále. Železné schody a železný ochoz. To je novinka na nejvyšším vrcholu těchto skal. Odtud se vám naskytne naprosto jedinečný výhled na hrad Radyni, ale i směrem dolů na Starý Plzenec. Skála je oblíbeným místem horolezců a pomníček se třemi jmény dokazuje to, že se zde bohužel stalo i několik smrtelných úrazů.
My jsme se zastavili pod skálou na místě, kde nám měřák elektromagnetických anomálií začal hlásit alarm a rozhodli jsme se k zevrubnému a důkladnému prozkoumání místa. Nahrávali EVP, celou skálu proměřili laserovým teploměrem, pokusili jsme se navázat komunikaci s nějakou tou dušičkou. Vše jsme zdokumentovali a když vydržíte, v druhé části tohoto videa zažijete vše, co jsme zažili i my. Například na jedné fotografii pomníčku se nám objevila ve spodním rohu zvláštní jakoby šmouha. Přestal fungovat blesk u fotoaparátu a vůbec jsme se necítili dobře na tomto místě. Spirit box mlčel, přesto se v něm občas ozval jakoby vzdálený hlas, který jsme nedokázali přesněji specifikovat. Občas vyskočila i číslovka 1 na měřáku elektromagnetického pole a po celou dobu blikal alarm. Po vzdálení se od skály alarm přestal svítit a varovat. Tedy nějaké abnormální věci se nám na tomto místě staly. Nemáme k tomu vysvětlení, avšak přesto nedokážeme říci, zda se zde opravdu co si děje, nebo je zde klid, mír a pohoda. Každopádně všem určitě doporučujeme tohle místo navštívit, udělat si sem krásnou procházku, vyjít schody na skalní vyhlídku a kochat se pohledem na hrad. Nejúžasnější podle nás je pohled na hrad v noci nasvícený. Jedním slovem, nádhera. Paranormal Ghost Team se s vámi pro tentokrát loučí a těší se u dalšího videa z některého z úžasných míst naší krásné vlasti. Pokud ještě neodebíráte naše videa, určitě se podívejte na YouTube a najděte si nás tam. Paranormal Ghost Team. A přidejte se i k odběru videí a budete vždy jako první, kteří uvidí, co je nového u nás a kam jsme se vypravili. Ale teď se pojďme podívat na to, jak probíhal náš výzkum u hradu Radyně. Nacházíme se na místě pod skálou, kde dopadlo spousta horolesů. Bohužel se tady zabili, což je teda hrozné. Tak jsme se rozhodli, že zkusíme i tady to místo prozkoumat ještě. Jsme asi zhruba 200 metrů od hradu Radyně. Zatím zkouším teplotu. Teplota drží okolo 4-5 stupňů. Teďka teda nějak propodivně je tam až 6. Najednou, zvláštní, no. Divně to tady skáče, ta teplota. Před chvílí jsme fotili místo s pomníčkama. Na třech fotkách a na jedné je taková hodně divná, prapodivná šmouha, co vůbec nevíme, co to je. Ale 4,6, 4,5. 4,4. Kdyby tu s námi někdo byl, tak se ochladí rapidně, hodně dolů, rychle. Můžeme se zeptat, zda tady s námi někdo je, pokud ano, aby nám zkusil stoupnout do té červené tečky. Tím se nám to ochladí a zjistíme, zda tady někdo opravdu s náma je, či tady nikdo není. Poprosíme vás, zkuste si stoupnout do té červené tečky, jak tady svítí na ten kámen před náma a ochladíte nám to a my aspoň uvidíme, zda tady s náma jste. Dáte nám to aspoň takhle najevo, že tady s náma jste. Stále nic, stále stejná teplota 4 stupně. Takže teplotně to zatím vypadá na žádnou anomálii v těchto místech. Chceme se zeptat, jestli tady s náma někdo je, tak se nám může ozvat. Máme tady 3 krabičky, máme tady EVP, nahrávač, máme tady Spirit Box a dále měřák na elektromagnetické vlny. Zdravíme vás, přejeme vám krásný dobrý večer, pokud tady s náma někdo je. Jsme na místě, kde tady několik horolesů bohužel zemřelo. Pokud můžete, zkuste na nás promluvit, my vás uslyšíme v této krabičce, nebo v této krabičce vedle, jak jsou čísla, tak stačí hodit nějaké číslo a rozvíme se, že jste tady s náma. Záleží na vaší síle, jak jste silný.
Je tady prosím fakt opravdu někdo s náma? Stačí říct ano, prosíme. Nepřišli jsme proto, abychom vás tady ublížili, přišli jsme za váma říct, že nám líto, co tady všechno stalo. Rádi bychom, pokud na nás zkusíte promluvit pomocí této krabičky. Pokud tady jste, zkuste říct alespoň ano. Prosíme vás o to, zkuste říct ano, my to uslyšíme. A, hele, jednička. Je tu opravdu někdo s náma? Teďka jsme měli menší pohyb na měřícím přístroji. Zkuste to ještě jednou, hodit tam číslo nějaké. Je možné hodit tam ještě nějaké číslo, jako to bylo před chvilkou? Moc vás o to prosíme, ukažte nám, že jste tady s náma. Ale já jsem něco slyšel teďka v tom spirit boxu. Je možné tam hodit číslo, případně promluvit do spirit boxu. Říct například ano, že jste tady, budeme tím vědět, že jste tady. Moc vás o to prosíme. Jestli tu opravdu někdo je, tak ať se nám nějak projeví. My jsme nepřišli nějak ublížit, nic. My jsme pouze přišli za váma. Podívat se na toto místo. Místo je moc hezké. Ještě jednou naposledy zkusíme. Jste tady s náma, prosíme. Hoďte číslo, případně zkuste promluvit do spirit boxu. A tam už jsem se jako slyšel nějaký náznak něčeho. Bude to slyšet, jo? Můžete je hodit číslo? Jakékoliv číslo, stačí třeba opravdu jenom jednička. A když nám tam hodíte jedničku, my aspoň budeme vědět, že tady nejsme sami, že jste tady s náma. Tak asi nic, nechcete s náma komunikovat. Opravdu tu s námi nikdo není? Dobře, my vás nebudeme dál rušit. Necháme vás v klidu, pokud tady opravdu jste. Pokud tady jste a nechcete s námi mluvit, samozřejmě to chápeme. Je to vaše rozhodnutí. Přejeme, abyste odpočívali v klidu, v pokoji, aby vás nikdo nerušil. A děkujeme a omlouváme se, že jsme vás tady takhle možná vyrušili.